Dnes si připravíme grilovaného tuňáka se středomořskou zeleninou a olivovou pastou. Jako první si připravíme zeleninu, přece jenom trvá o něco déle. Já už tady mám připravenou cibuli, česnek a všechno postupně začnu zarestovávat tady do té hluboké pánve. Takže jako první dám olivový olej a postupně nakrájím nejdřív cibuli. Potom česnek. Nakrájím ho jenom na plátky. Jako další bude lilek. Zeleninu nakrájím na kousky. Jen co se mi česnek a cibule trošku orestuje, přidám lilek. Poté papriku. Zeleninu můžu teď okořenit. Jako poslední přijde cuketa, ta se samozřejmě nevaří zdaleka tak dlouho, takže ji můžeme přidat na konci. Ono ostatně je docela žádoucí, aby se ta cuketa moc nerozvařila, není potom úplně dobrá, takže ji přidám teď. Tak se nám ta pánev pěkně plní. A zeleninu zastříknu vínem. Nechám krátce probublat a přidám sekaná rajčata. Tak a takto připravenou zeleninu si odstavím na menší plamen a nechám ji probublávat tak dlouho, dokud nebudu mít hotovou rybu a brambory. Nemusím ani přiklápět pokličkou. Ono samozřejmě nejde o to, aby se ta zelenina úplně rozdusila do měka, spíš jenom, aby tak příjemně změkla a aby se nám spojily všechny ty chutě, které jsme do té zeleniny dali. Připravím si také ještě opečené brambory. Mám tady již předvařené menší brambory, které dám takhle na půlky a opeču je do zlatova. Opeču je na oleji a potom je samozřejmě ještě otočím, abych také opekl tu slupku. Tuňáka si okořeníme. Tuňák je samozřejmě skvělá ryba a já si opravdu užívám vaření s tuňákem a celkově tady ten dnešní recept, protože ta kombinace tady té středozemní zeleniny s olivami a s tuňákem je jednoduše naprosto fantastická. Tuňák je ryba, která se často jí úplně syrová, například ve formě nějakého sashimi nebo tataráku nebo třeba karpáča. A i když se peče, tak je dobré ho nepřepíkat. Takže opravdové znalce bych steakovou terminologií řekl, že tuňáka pečeme medium rare. Pokud to není úplně váš šálek čaje, tak ho prostě akorát nepřepečte úplně. To maso by uprostřed mělo určitě zůstat lehce růžové. Já to maso toho tuňáka jenom takhle lehce potřu olejem a vyzkouším, zda máme tu pánvičku už rozpálenou. A z každé strany opečeme. Tak, rybu už máme pomalu hotovou, takže já opravdu jenom takhle otočím. Vypnu. Na každý ten plátek toho tuňáka dám kousek bylinkového másla a je dobré mít tady takovouhle roličku toho másla vždy po ruce, respektive v ledničce. A já toho tuňáka vyndám už na talíř. Přiklopím ho alobalem a nechám ho ještě chvilku odpočívat. I s tím máslem, které se na tom teplém tuňákovi samozřejmě rozpustí. Brambory osolím. Do té skoro hotové zeleniny přidám ještě čerstvou bazalku, kterou samozřejmě relativně nahrubo nasekám. Tak a máme hotovo a můžeme servírovat. Na talíř si nejprve dáme zeleninu. Potom tuňáka. Z olivové pasty si připravíme noček, který přidáme na rybu a nakonec ještě přidáme brambory. Dokončíme čerstvou bazalkou. Já vám děkuji za pozornost. Tuňáka určitě vyzkoušejte. Rozhodně je to jedna z nejlepších ryb a věřím, že se stane vaší oblíbenou. Dobrou chuť!